Krásný podzimní den. Do naší západočeské kabelové televize hledáme nového reportéra nebo reportérku. Pokud nás sledujete, tak jistě víte, jak by takový reportér měl vypadat. Co Baru? Měl by být komunikativní, usměvavý a samozřejmě také dobře vypadat. Jako například tady naše Veronika. Verče, co tě na práci reportérky baví nejvíc? Já to zkrátka miluji. Já jsem se v tom našla. Baví mě tady ten náš kolektiv. A to, že vlastně přijdeš na místa, kam se úplně normálně nedostaneš. Jako koncerty, mluvíš vlastně se známýma osobnostma, zjistíš, že i starosta není žádný strašák, takže mě ta práce prostě moc baví. Naprosto s tebou souhlasím. Která akce tě bavila nejvíc naposledy? Posledně jsme teda točili odhalení sochy na Krakonoši a tam byla i Sabina Laurinová. Zjistila jsem, že to je strašně fajn ženská a bylo to fakt super. Dneska je pro mě ctí, že můžu spolu odhalit společně ještě s autorem sochy a s Leonou Machálkovou Miroslava Horníčka v životní velikosti. Jak vypadá takový běžný den reportérky, to nám řekne Barča. Nebudu se tady rozkecávat, protože by to bylo nadlouho, ale můj den začíná kávou a taky pozdním příchodem často. Ale zkrátka, najdu si zajímavé téma, obvolám kontakty, domluvíme se na natáčecí den. Pak už je to brnkačka, přijede kameraman, nabere nás, připravíme si otázky, nabereme rozhovory, pak samozřejmě sepíšeme reportáž, namluvíme a hotovo. Reportáž je na světě a je to jedna velká zábava. Když to shrneme, je potřeba přijít do práce včas, udělat si kvalitní přípravu, natáčet a pak udělat správný výstup. Prostě brnkačka. Přesně tak. Verčo, kdy se ti rozklepou kolena? U mě je to jednoznačně stand-up. Jakmile ho mám dělat před lidma, to jsem naprosto ztracená. Mariánské lázně nově zdobí socha Miroslava, českého spisovatele a herce. Mariánské lázně nově zdobí socha. Já si to zase bude materiál na Silvestra. Barčo, co je nejtěžší pro tebe? Pro mě bývá nejtěžší, když jsem nepřipravená. To se často neděje, ale párkrát se stane, že nás povolají na nějakou událost a nemám čas si připravit otázky a mluvit z patra není úplně moje parketa. Zvonek a čtyřístek. Pojďme si je společně představit. Takhle? Tak jo, ještě jednou. Věděli jste, že nedaleko ta... Ne. Cože? Můžete využít, jo, tak ještě jednou. 3, 2, 1. Teď. Počkám, co to auto? Věděli jste, že nedaleko Tachova, konkrétně v Částkově a Pernouci, můžete využít dětské skupiny Čtyřlístek a Zvonek? Pokud ne, pojďme si... Ne. Teď jste poznali část našeho týmu. Pokud jsme vás zaujali a chcete patřit mezi nás, zkusit si práci reportéra nebo reportérky, ozvěte se na e-mailovou adresu pasekovasvandova@zktv.cz a nebo se podívejte na náš facebookový profil Západočeské kabelové televize a dozvíte se více informací. Těšíme se na vaše životopisy. Zdraví holky z telky!